Brian Spencer, stařík žijící u jezera Tahoe v Kalifornii, málem během své pravidelné procházky přišel o život. Při ní totiž zapadl do hlubokého sněhu a nemohl se bez pomoci dostat ven. Naštěstí ho na místě našla jedna z ochránkyň, která v oblasti působí. S pomocí své kolegyně muže ze sněhu vyprostili a společnými silami mu zachránili život. Zavázat tkaničky a vyrazit. Brian Spencer chodí denně na procházky. Tradici drží od svých 14 let. Celý život jsem drsňák. Jedinou chybu, kterou jsem udělal, je, že mi je 88. Chybou tohoto 88-letého drsňáka bylo, že při své každodenní procházce zapadl po kolena ve sněhu. A sakra, mám malér. Necelý kilometr od domova a zapadlý více než hodinu ve sněhu. Mohl jsem tam zapadnout, když se začalo stmívat, to bych tam mohl umřít. Naštěstí Briana Spencera přišli zachránit sněžní andělé. Špičku jeho černé chlupaté čepice zahlédla ochránkyně přírody jezera Tahoe, Denise Upton, z okna svého domu. Hned mě napadlo, že je to zraněné zvíře. Vždyť já jsem zvíře. Scéna jako z filmu. Brian na čtyřech ve sněhu a Denise utíkající po boku kamarádky Debry Redm na pomoc. Vůbec jsme o tom nepřemýšleli, hned jsme se vrhli do sněhu zjistit, jak na tom je. Ženy musely odházet sníh a vyšlapat si cestu, aby Briana dostali ven. Honíme medvědy, zachraňujeme mývaly. Tohle byla ve srovnání s tím brnkačka. Brian, veterán královského letectva, je svým zachránkyním vděčný. Muž milionů příběhů má další, který může vyprávět. Tentokrát o tom, jak sousedé pomohli drsňákovi dostat se v pořádku domů. To get a tough guy home safe.